Andřiku, řekni nám něco nového. Co nás baví? Shakespeare konec. Tak to půjde po 10. hodině. Hledám slečnu, Vačka zpěla. Ještě něco novějšího. Víte co, jako normálně, na očku, takový, normálně, takový inzeráty. Já to nahrávám. Z nich, z těch inzerátů já, nebo koho dá koukat. Ale dopravě. Tak to je úkol jako. Ještě nějaká novinka by byla. Ale říkej, že by nebyla. Něco by se tam našlo. Ty jsi si nějakým nějak žil člověk. No, jako víš co. Je to můj brácha, veď. Obě chytaj k něčemu. Tady pojď. Pojď. Bude hustý. Romantika. Já to nahrávám. Já to nahrávám tak nějakou... Ale to by vůbec nejsem zamilovaný.